Pan Dobbs se probírá, doktore. Pan Dobbs? To je pacient, co si přišel nechat odstranit tetování z bicepsu. A vy jste mu amputoval paži. Nemusíte to pořád rozpatlávat, sestři. Jsem ve službě nepřetržitě už 90 hodin. Mám snad nárok na menší chybu. Tak se na ně kouknem. No, jak se dnes ráno cítíme, pane Dobbsi? Ještě jsem trošku groky, doktore. To je jenom narkózou, to brzy přejde. Tady, podepište mi prosím tyhle propouštěcí papíry a můžete jít. Ale kde mám pravou ruku? Sakra, všim si toho. Kde je má ruka? Co se stalo s mojí rukou? Prosím, pane Dobbsi, nerozčilujte se. Takové věci se stávají. Tohle je strašně vytížená nemocnice. Denně tu děláme stovky operací. Administrativní chyby se sem tam bloudí. Ale já mám fuč ruku. Podívejte, tady. Tady to je. Tetáž. Pravé paže. Odstranit. Chci říct, že to není zrovna jednoznačný, no řekněte. Já měl za to, že se tím myslí odstranění paže z tetáží. Ha? Jsem chirurg a nejasnovidec. Mně je fuk, co jste, je to vaše vina. Vy jste mi amputoval ruku. Jestli tady hodláte plýtvat obviněními, pane Dobbsi, tak vás upozorňuji, že to není jen má chyba. Můžete za to i vy. Jak to myslíte, že za to můžu? Že půjdete do okresní nemocnice, jste si vybral sám. Že vás baví hazardovat se svým životem, se mě vůbec netýká. Mimochodem, čím se živíte? Jsem profesionální hráč kulečníku. Ale co, víc peněz lítá v šipkách. Já měl jít k privátnímu doktorovi, já to věděl. Bázne, u nás si můžete nechat zadarmo vrtat i koleno. Nebudete muset rukovat, tak co si stěžujete? Víte, proč si stěžuju? No tak, pane Dobbsi, jsem ve službě už celé 4 dlouhé dny. 4 dlouhé dny jsem nezamhouzil oko. Spát, a... Je mi líto, ale musím vás požádat, abyste uvolnil tuto postel pro jiné naléhavější případy. Ani náhodou, řezníku, zůstanu pěkně tady a ani se nehnu, dokud... Dokud co? A dokud neuděláte to, kvůli čemu jsem přišel. Ono na tebi frýšta zatracený tetování! Tak hodně štěstí.